Whispers in my head. What you gonna do? So take it, kid. Hezký den, já vás vítám u nového vlogu. Jak se říká? Ahoj, mi. Ahoj. A dneska máme neděli. Chlapečci moji vstávali ve 4:45. Takže... A zítra půjdeme do školky. Zítra půjdete do školky, ano. No, takže já jsem si stihla zacvičit, nalakovat nechty, umýt vlasy, postříhat nechty a diskové, viď? A teď stříhám nebo dodělávám ještě, když mě kluci chvilku nechají, tak dodělávám cvičící video. Protože, ne. Ne, protože mi mezi tím, já vždycky udělám tak chvilinku, viď, malinkou, a mezi tím si prohlížíme fotky a posloucháme hudbu, koukáme na pohádky, viď? Ano? Jo? Je moc sladká švýka. Švýka je moc sladká, jo. A mám na červenou. Takže mám červenou. A! Jo, pozor. A chystáme se pak do divadýlka. Jo, do Europarku. A mají tam i nějakou interaktivní výstavu, tak když tak možná mrkneme i na to, viď? Jo, já chci tam jít. No, podíváme se tam. A... Pojďme. Adámek mě prosil, že bychom koukli do Pepka, tak uvidíme, jestli budou hodný, jestli si to zaslouží, viď? A ještě zasloužíme to, co jsem ještě viděl, to. Co jsi viděl, zlatý? To roboty a chlapečka. Jo, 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 no, to je ta interaktivní výstava. No, a tam chci jít. No, tak uvidíme, jo? Jak nám to vyjde. Včera byl tak nádherný den, v sobotu, krásně svítilo sluníčko. A my jsme byli celý den skoro venku, viď, včera. A dneska je zase pro změnu hnusně. No, takže budeme takhle trávit čas, uvidíme, kolik času tím strávíme. A my s Tomáškem byl kamarádi. Byli jste s Tomáškem kamarádi, viď? Jo. No a... Protože jsme byli bráchové. Protože jste bráchové, ano. Říká jsem si, že bych koupila nějakou modelínu, protože dlouho jsme neměli. Akorát musím je přeučit, protože oni modelovali tady na stolku konferenčním. A teď tady mám ten nový koberec, jo, který je jako hájený. Z těch vysokých klupů by to asi jen tak nešlo dolů. Takže u stolu, ale říká jsem si, že bychom si třeba odpoledne i něco vymodelovali, uvidíme. Elinka je pryč, takže tady mám jenom kluky. Manžel spí po noči. Tomášek si teď tu žvejkačku vomotal kolem brýlí, já si z něj picnu. Takže manžel spí po noční a jde na noční, takže říkal, že jak měl včera tu školu, potom noční, že je úplně vyčerpaný, že no má ráno usínal ve vlaku, což se mu prostě běžně neděje, takže je úplně hotový. No. Takže my za chvilku pojedeme. Já už nemůžem. Tady! Ne, a ještě na zpátek. Tak jaký bylo divadýlko, kluci? Dobrý, a i Pepko, i Pirátský svět. I Pirátský svět se vám líbil, jo? No, a mi se líbí nejdřív Pepko. Jo. Tak teď pojedeme domů na obídek, jo? Jo, a já se ještě doma tohle líbili. Super, tak jo. A Tomi, ty táhneš celý nákup? Jo. Teda ty jsi silák, tak to ti děkuju za pomoc. Udělá se do školy. Jo. No a ještě, že jíš tolik masa, viď? Že máš takovou sílu. A já nejím. Ale ty jsi taky včera, zmáčkneš výtah? Ty jsi včera taky přeci snědl spousta masa. Výtah, Tome. Neměl, ale jsem měl jenom ještě. Jsem měl jenom šest. No to bylo dost. Plnej talíř jsi měl masička, jsi byl moc šikovný. A ještě jsem nepřidal. Nepřidal, to nevadí, že jsi nepřidal, ale sněd si, co jsi měl? No, ale já jsem nechtěl přidat. Dobře. Psali o to, abych vám i přes všechny ty negativní věci, co se týče toho temu, a ten, kdo má Instagram, tak to 100% zavnímal. Já jsem zjistila kolem sebe, že spousta lidí vůbec o tom neví, o té kauze temu. A
co asi tak jakoby mě nejvíc trápí, je to, že údajně ta aplikace krade osobní údaje, pak někde prodává a může to být docela problém. To, že je to Čína nekvalitní, to je jasný. To nemusím někomu říkat, to všichni víme, když už to objednáváme. Myslím, že tam byl ještě i problém s nějakým tím nehumánním zacházením s těma zaměstnancema. No, ale jak jsem říkala před touhle obří kauzou, já jsem objednala ještě tady před touhle obří kauzou. A když už to mám doma, vy jste si psali, že to chcete vidět, tak vám to ukážu. Nejdřív vám ukážu věci jako věci, co jsem si objednala, pak bych vám ukázala oblečení, co jsem si objednala. Tak jako první, co jsem tam objednala, je takovýhle držáček na tušku pro správné držení tušky. Říkala jsem si, že bych zkusila Adamkovi trošku, on má docela slušný ten uchop. Jo, tehda proti Alince bych řekla přímo luxusní, ale není to ještě 100%. Tak jsem hodně viděla, že se používají tady takovýhle ty pomůcky, tak jsem to objednala, říkala jsem si, za ty peníze za to nic nedám, buď nám to pomůže, nebo jemu, nebo ne. Takže tady tohle jsem objednala. Potom jsem tam objednala takovouhle fixu na silikon. Měli bílou, já jsem si objednala bílou. Měli tam i šedivou a teď nevím, jestli tam měli ještě nějakou barvu nebo jenom bílou a šedivou. Světle šedivou. A je to na silikon, že to tím jakoby přemalujete. Tak mě to docela zaujalo, protože mám v koupelně takový místo, kterého se nemůžu zbavit. Akorát jsem trubka se nepodívala, že my máme totiž v koupelně bílej i světle šedivý ten silikon a zrovna to, kvůli čemu jsem to vlastně chtěla vyzkoušet, je na tom světle šedém. Takže uvidíme, vyzkouším a když bych měla pocit, že je to čupr, tak bych vám dala vědět, i když, jak říkám, no, já sama nevím, jestli tam ještě budu objednávat. Tak, no a potom věc, na kterou jsem se hrozně těšila a kterou vám ale neukážu ve své kráse tady v tomhle vlogu, protože na to potřebuji mít klid a čas a bohužel teď ho nemám, jednak nemám čas a druhak mám Adámka doma s kašlem, takže nevím, na jak dlouho to bude, takže si to chci pak nainstalovat v klidu, bez nějakého vyrušování a bez dětských ručiček navíc. Tak a to jsou obrázky. Obrázky do obýváku, že bych vyměnila. Myslela jsem, že se původně poradím s manželem, nakonec jsem to ani nestihla, objednala jsem. Takže jeden je takovejhle, druhý je takovejhle a třetí je takovejhle. Takže uvidíme, jak to tam bude vypadat. A já mám teda tři takhle menší velikost a tři velkou velikost. A já mám totiž dva obrázky malý a dva velký. A nevím proč, trubka, jsem to takhle udělala. A je to strašně nepraktický, protože když takhle někde se to prodává, tak se to většinou prodává po třech ve stejné velikosti, že? No, takže, no. Takže a tady vlastně je to stejný, akorát ve velkým, no. Takže na to se fakt těším a vypadá to teda docela pěkně a hezký ten tisk. A jsem na to zvědala, jak to bude vypadat. Na to jsem hodně zvědala. A hodně se na to těším. Tak. No a to je vlastně všechno, co jsem objednala tady z těch kravinek. A potom tu mám ještě balíček z Lidlu. Ten jsem si říkala, že vám ukážu takhle při jednom, když jsem se tu na chviličku zavřela v ložnici. A z Lidlu já jsem objednala, co já jsem z Lidlu objednala. Tak, čím tady začnu? Objednala jsem Alence obyčejný bavlněný trička. Už na léto. Vzala jsem 146,52. Tak na to kouknem. To vypadá. Takhle třípek. Tři. Prostě barvy. No jsou to takový obyčejný trička, no. A já myslím, že by mohly stačit. A nevím teda úplně, jestli do školy, protože je to opravdu takový to obyčejný.
ale minimálně na prázdniny budou úplně skvělý. Jo. A nevím, jestli jsem nevzala dvoje. Jo, vzala jsem. A podívám se ještě takhle. Světle modrý, bílý, řekněme, a růžový. Stejnou velikost. Já si budu muset i zeptat, jestli se jí to líbí, jestli to bude nosit. Protože teď už prostě máme problém, když jí dám na výběr mezi třeba černou variantou a nějakou barevnou, tak už si vybírá tu tu černou. Jo. Takže už opravdu má hodně jiný ten vkus než já a já bych byla spíš pro ty barvy, ona už pro něco tluměnějšího. Takže to s ním musím konzultovat. Tak a tady jsou vlastně takhle ty tři trička. No. Takže až přijde ze školy, jak se jí zeptám, jak to vidí. A jinak na mě jako působí dobře. Ty trička. Otázka je, jestli je potřeba jich mít teda 6, no. Tak to s ní ještě zkonzultuju. A pak jsem si tam objednala takovou podprdu na cvičení. Tak jsem na ní zvědavá. Takovouhle modrou. Takže jestli bude dobrá, tak ji uvidíte v nějakém cvičením blogu. Pravděpodobně. Jinak vypadá moc hezky. Takže to jsem si objednala. Pak jsem udělala strašnou botu. Potřebovala jsem pro Elišku ponožky, klasicky vysoký. A nevšimla jsem si, že jsou ty, co se mi líbily, že jsou termoty ponožky, takže to už prostě nebudu, to vrátím, protože je to 31 až 34 velikost. A Alenka má už tu 34, tak se bojím, aby na příští zimu, já bych je normálně možná i nechala jako do zimních bot, ale bojím se, aby to už nebylo příští rok malý. Takže ty určitě vracet budu, ale ty myslím, že mají teď i ve slavách, tak pokud se vám líbí, tak můžete koupit, kouknout. Pak jsem potřebovala pro Tomáška ponožky. Takže jsem mu tady koupila velikost 27 až 30. Vždycky se snažím vybírat, a to se mi právě líbí při tom objednávání přes ten e-shop, že můžete kouknout prostě kolik procent bavlny ty ponožky mají, protože tam mají různý druhy, různý ceny. Takže koukám, aby měli co největší podíl tý bavlny, 78%. No a jsou tady takový nějaký prostě různý, no. A s krokodýlem a myslím si, že zrovna hezký. A tím, jak některé věci mají kluci podobný, tak já pak vůbec nevím, co je čí. Takže tady to se mi, zatím se řídím podle těch velikostí, což mě u toho Lidlu strašně vyhovuje, že tam jsou vždycky napsané ty velikosti. A podle toho já jsem schopná určit, čí to je. No a už jsem se jednou nachytala teda u Lidlu, že tady tuhle ten kraj měli strašně pevný. Takže tady to rovnou, vždycky to rovnou už zkouším a tady to je dobrý ten kraj, no. A to zrovna byly ponožky Adámka a měl chudák úplně uškrcenou tu nožku. Tak. Tak a pak tu mám dvě trička, co jsem si objednala sobě. Nejsou teda bavlně. Já vám hned řeknu, z čeho jsou. Je to... viskóza 95% viskóza a 5% elastem. Ale jsou to trička s krátkým rukávem. Vzala jsem si takhle červený a vzala jsem si ještě takhle tmavě modrý. A jsou jakoby, měly by být jako další. Takže já si teď vezmu ještě na sebe legíny a zkusím si je, protože vzala jsem si S-ko a teď to tak jako na mě teda působí trošku takový jako veliký, no. Tak ne. Tak si to vezmu na sebe, vyzkouším to červený a mrknu na to, protože trička na doma nějaký mám, ale chtěla jsem právě něco dalšího, ideálně jakoby přes zadek. Takže se mi zalíbilo tady tohle i jakoby střihově a je to hrozně příjemný, teda musím říct, ten materiál, když není bavlněnej,
ale je opravdu příjemný. Takže já to tady nějak pobalím a půjdu si vzít leginy, protože mám dneska na sobě tepláky. Tak a takhle teda vypadá to tričko k těm černým leginám. Ta dílka si myslím, že teda super a řekla bych, že je mi to tak akorát. Když se podívám tady na ty ramena, tak si myslím, že super. Takže si asi trička nechám, protože si myslím, že to vypadá dobře. Kaspa něco klaplo. Tak, my jsme teď přišli od doktora s Adámkem, takže vám ukážu rovnou první kousek z toho temu. A to je tady tenhle ten svetr. Takhle, přemýšlím, jak bych vám ho takhle ukázala. Je takovej, no, béžovej, řekněme. Jako není to úplně moje barva, ale hrozně se mi líbí ten střih. Je hrozně příjemný, i přesto, že je to teda úplně nějaká jako fakt mega umělotina. Ale je příjemný, takovej i hřejivej. A musím říct, že jsem s ním hrozně spokojená. Bývaly, i kdyby měli jiný barvy, tak bych si určitě vzala jinou barvu. Takhle ještě zkusím druhou stranu. Abyste jakoby viděli, můžete si to stáhnout hodně, třeba i já to mám jako radši takhle trošku na volnější. Myslím si, že i tak nějak se to jakoby má nosit. Takže tohle je ten první kousek z tému. A jako další kousek je tady tahle ta Helenka bílá. Já tady mám pod tím černý spodní prádlo, což teda není úplně jako ideální, když vám takhle ukazuju s černým, ale tak snad mi to odpustíte. Já už jsem se nechtěla to převlíkat, takže takhle to na mě vypadá. Takhle to má takovýhle volánkový rukávy. A musím říct, že takhle mi přijde, že to je fajn. Buď to můžete mít takhle zakasaný, nebo i třeba volný. Já jsem se teda v té volné verzi úplně necítila, ale třeba by to někdo takhle mohl klidně taky nosit. Určitě se dá. A opět velice příjemný materiál. Potřeba by to teda určitě vyžehlit, nebo nastříkat ten spray na to vyhlazení, protože já už to mám jakoby vypraný a je to prostě stejně takhle. Já jsem to teda prala na nějaký jemný program, takový ti 20 minut a s tou dezinfekcí. No a tady ty prostě ty překlady tam jsou zkrátka vidět, ale jako jinak jsem nadšená, moc se mi ta Helenka, teda musím říct, líbí. A všechno v oblečení, co vám tady ukazuju, tak je esko. Pak tu mám další kousek. Tady tuhle tu za mě úplně úžasnou Helenku. Hrozně se mi líbí. Hrozně se mi líbí ty rukávy. To je prostě úplně přesně to, co mám ráda. Tady vpředu jsem si ji takhle jakoby zahrnula. Vzadu jsem si ji nechala volně. Určitě zase můžete mít i takhle volně, jak každému, co se líbí, vyhovuje. Opět esko a měli tam i různé barvy a hrozně příjemný takový lehoučky materiál. Takže jako to fakt můžu za sebe určitě doporučit. Jsem fakt nadšená. A další kousek, tady tyhle ty úžasný, nebo pro mě úžasný, šatičky s opět teda volánkem. Jsou tady na gumu takhle, nevím, jestli je to vidět. Takhle, je to na gumu a opět takovej pundíkatej, spíš takový skvrny to jsou, no, nevím, jak bych to popsala. Vzor vzadu, já vám to teď nejsem schopná ukázat, ale vzadu mají takový klasický jakoby zapínání na ten knoflíček, tady vzadu na krku. No a no, jako vlastně nevím. A je to opět takový ten lehoučkej materiál, ale já už jsem ji normálně měla i teď v práci a úplně v pohodě to bylo. Takže další věc, z kterého jsem nadšená, další věc, z kterého mám jakoby pocit, že mi hezky sedí. Tak a poslední kousek, co se týče oblečení, je takováhle tylová sukně s takovýmhle, s kostkou vlastně, že jo, s takovýma čtvercema. Má teda jenom jednu vrstvu toho tylu, pak už má počívku, takže nevím úplně, jak to bude potom třeba prosvětný,
Ale jinak taková dílka, jak vidíte, no, taková ta midi bych řekla. A mám taky esko, guma úplně v pohodě, taková ozdobná ta guma, takže to vypadá opravdu hezky, už jsem v ní i byla v práci a musím říct, že jsem spokojená. Akorát si myslím, že by možná měla ta halenka nějaká být více na tělo, když ta sukně je taková jako nadýchaná, než to, co jsem si teď úplně teda aktuálně vzala. A v tomhle jsem teda ani nebyla v té práci, protože to by mi bylo zima. Měla jsem k tomu takový svítivě růžový svetřík a ani nevím, nedokážu vám teď úplně říct, proč jsem si ho vlastně teď nevzala. No. Každopádně pro určitou představu takováhle tylová sukínka. A to je, myslím, že z oblečení všechno. Ten zbytek vám ukážu normálně rozložený. Musím vám říct ještě jednu věc k tomu vlogu z toho DMK, z toho holu. Musím říct, že mě vůbec nenapadlo, že nejen teda ten nákup v tom DMku, ale i ten samý problém nebo problematika věšení prádla a tady tohle, že ve vás bude tak hrozně rezonovat. A co jsem teda pochopila, že spoustě vám leží v žaludku ta dezinfekce, kterou já ukazuju třeba rok v každém nákupu. A nikdo nikdy mi nenapsal nic vlastně na to negativního, nebo teda mám ten pocit. A najednou úplně se s tím roztrh pytel a všichni, jak je to hrozně špatný. A já nevím, co všechno, ale já na tom nevidím rozhodně nic špatného v době, kdy pereme prádlo maximálně na 40, pokud si nebavíme o ložním prádle, o ručníkách a tak. A v době, kdy se pere všechno dohromady, nemyslím světlý a tmavý, ale prostě netřídí se na, já nevím, vršky, spodky a tohle, tak prostě praní při 30 nebo 40, zkrátka není, nezbavíte bakterií, nezbavíte všech těch breberek. Takže a já prostě nemůžu prát normální prádlo na 60. To prostě jako nejde, z toho by mi nic nezbylo. Tudíž jako logický krok je ta dezinfekce. A možný je i to, že vlastně, když si to vezmu, tak k té dezinfekci i používám to extra máchání navíc. A ta kombinace bych řekla, protože mažu pořád tak nějak dokola podobné věci Tomáškovi, že prostě to celkově jako sedlo. A je to vlastně pro nás jako plus. A proto mě hrozně překvapuje, jak najednou jste se úplně tomu zbouřili. Já naprosto respektuju vaše názory. Každý máme právo na svůj názor, ale hrozně mě to překvapilo, jak říkám, nikdo mě nikdy pořádně nic nenapsal k tomu, že jako by to byla hrozná srágora a tak dále. Je to samozřejmě dezinfekce, že jo? Ale ty důvody jsem vám řekla, proč to používám. Přijdou mi docela jako logický, protože dřív se prostě všechno pralo na 60, že jo? To už se dávno nedělá, protože už prostě, že jo, ty látky a tak dále, všechno, pak z toho by nic nezbylo. A hrozně mě to teda překvapilo, že co se týče těch aviváží a tohodle, já samozřejmě všechno vím, že aviváže, atopici a tak dále a tak dále. Určitě všechny moje vymýšlení, co se týče toho, jak to prádlo ovonět, je s ohledem prostě na Tomáška. To se nebojte, myslím si, že jako nikdo nechce vědomě ubližovat svému dítěti. A no to je asi prostě všechno, co mě je tady k tomuhle napadá, ale říkala jsem si, že by asi bylo fajn možná se k tomu jako takhle vyjádřit. Takže jako s dezinfekcí na prádlo prostě tu určitě budu používat dál, protože jsem s ní spokojená, ale určitě budu kupovat tu Sensitive, protože mi tahle ta přijde prostě mám z toho lepší pocit, že mám tu Sensitive. A jak jsem říkala, neměli jí, takže jsem koupila, abych měla aspoň něco, jednu lahvičku toho klasického. A vy jste mi ještě dávali i tipy na ten sanitol, uvažuji nad tím, že bych to vyzkoušela, protože když to člověk spočítá, tak v podstatě je to a koupí ten sanitol za tu stovku v té akci, jak jste mi psali, tak je to potom vlastně úplně asi finančně dost podobný. Takže jsem si říkala, že bych zkusila ještě ten sanitol.
A jinak používám teda, nebo začala jsem používat ty ubrousky do toho sušení. A musím teda říct, že jsem zatím dvakrát použila jeden a vy jste mi většinou psali, že jako nic, že to nemělo žádný efekt, tak musím souhlasit s jedním tím ubrouskem, to opravdu i pro mě nemá žádnou vůni, necítím to tam. Někdo psal, že dává víc, já jsem teda aktuálně teď dala dva, tak uvidíme, ale tak nějak jako cítím v kostech, že asi tahle varianta není pro mě úplně dobrá. A varianta tady těch vlněných koulí s těma olejema, já z toho jako úplně nemám dobrý pocit, že bych do toho prádla vlastně tohle dávala. A jestli něco se bojím, že by mohlo ty sušice škodit, tak než ty opraný, vypraný a vyváže, tak spíš teda jak si ten olej prostě nezředěný, prostě nakapaný čerstvě v té sušičce. A kamarádka, já jsem se zrovna o tom bavila v práci, taky mi říká, že o tom četla, že je to jako špatně, že to těm sušičkám jako neprospívá. Ono samozřejmě je mraky věcí, co neprospívá pračce, co neprospívá sušičce. Každý ještě k tomu má nějaký svoje osobní preference, třeba že žádná kyselina, ocet a tak by neměla přijít do pračky. S tím já tak nějak částečně jako souzním, takže nejsem úplně příznivcem, já nevím, si dezinfikovat prádlo octem a tak dále, ale naprosto chápu důvody, proč to někdo dělá. A nevadí mi, že mi napíšete jako svůj názor, nebo napíšete mi svoji zkušenost, naopak, to jsem ráda, že mi napíšete svoji zkušenost a myslím si, že všichni bychom se tak jako měli to jako nesoudit se, jo. I kdyby mi tam někdo psal, že si tam leje, já nevím, prostě litr té dezinfekce, nebo prostě já nevím, co mě teď nic nenapadá. Tak prostě OK, tak ať si to tam lije, když mi to vyhovuje, tak prostě já v tom nevidím problém. A já jsem vždycky říkala, že jsem ráda, že vlastně tady sdílím věci a že od vás mám jakoby zpětný vazmy, vaše zkušenosti a je pak můžu předávat dál. Třeba teď mi psala paní, že si dává kuličku alobalu do myčky a mezi příbory a že se pak krásně lesknou a nejsou tam na nich takový ty mapy nebo ty skvrny. Takže nemám vyzkoušený, ani jsem o tom nic nečetla, ale tohle mi jedna paní psala, takže můžu dál vám říct jako určitý tip. A taky jste mi hodně psali, že dáváte ocet, myslím, ocet místo leštidla. Takže s tím máte prý taky dobrou zkušenost. Já se taky opět do toho pravděpodobně nebudu pouštět, ale opět předávám zkušenost ostatních dál a třeba někoho to zaujme a třeba někdo to využije. Tak, takže tolik ještě jenom takový malý, lehký, krátký vyjádření k tomu minulému vlogu a já doufám, že se vám tento vlog líbil a mějte se moc krásně, uvidíme se brzo u nějakého dalšího videa. Budu ráda za like, za komentář, za odběr a pokud mi chcete dát komentář v podobě emoji, tak můžete dát třeba, já nevím, nějaký počasí mě teď napadá, nějaký počasí mi dejte vědět, třeba zrovna podle nálady. Mějte se hezky a uvidíme se brzo u dalšího vlogu. Pa, pa!